Čus lidi, tady Andra, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady opět mám... Ticho, prosím. Dělej. A dneska tady opět mám... 150 kg. A ještě víc. Ty můžem držet huby. Teď fakt držte huby, budu banovat. Takže tady se mnou Felix. Nech si dělej. Jsem dole! A říct ahoj. Já se pozdravil! Pak je tady se mnou Rest. Koko! A jako poslední je tady se mnou Jachta. Dobrý den. A jo, obohatili jsme naší crew tady o Resta, protože mi přišlo jako málo lidí tři na dělání projektů. Otroci samozřejmě. Ano, více otroků pro mě. A samozřejmě, trošku se to tady jako zlepšilo. Co jsme zlepšili, tak jsou tady ty pilíře a tenhle sklad, to jsem nakonec vystřihl z toho prvního dílu. To nevíte, to jsem udělal v prvním díle. A Felix se tady postaral trošku líp jako o ty doly. Jo, to je jediná jako zásadní změna, která jako tady vznikla. Tak nám, kámo, co nám tady čoudí? Excuse me! Okej. Okay. Dobře. Mám jich výpočtu, to jsou asi pece, ale jako... Okej. Okay. Co se to tady děje? Okej, okay, dneska co máme v plánu? Kluci, vy máte v plánu... Část vás půjde do dolu, část půjde těžit dřevo a já budu stavět. Ještě ne. Až budeme mít barák hotovej. Hezky. Po jednom, jo? Takže Felix jde do dolu. Já jdu do domu, taky. A rezidek tě těžit dřevo. Dobré. A běž do domu. A to je celý video. Yes, to je content. Ale jako já bych od sebe potřeboval žrádlo, já tady jako... Tady v truhle. Cítám mladý, děkuji. Tady dole. Jo. Běžím. Ale nesežar všechny mrkve. Někomu ho se mezdí mají dokopat tady. To je jedno. Na. Orečka jsou důležitější. Potřebujeme, abyste těšili orečka a kámen hlavně, došel nám stone už. No jo, kdyby stone. To tady Felix měl dokopat. Kolik potřebujeme taku dřeva? Co nejvíc, upřímně, protože celý barák je ze dřeva. Dobře. Oh, 64, Jak to našel jsem trhlinu? Že kam jsi šel, vole? Dobře, tak pojď na to východu. Jo, už je vím. Ty jsi šel přes tu trhlinu tamtu. Ne, počkej. A? Zase ztratil. Jsi škripl? Já už vím. Počkej, já už vím. Tak. Mám materiál, co potřebuju, ještě potřebuju hromadu dřeva, no to nemám, no to mi nedoručil ještě stavbař. A ti to doručí, doufám. No, jak mám v plánu ty vole pokračovat dál se stavbou toho baráku, to fakt nevím. O, zombie! Jopiči. Ty je to velký. Au. Jo, potřebujeme toho dřeva víc, než jsem doteďka předpokládal, Reste. Pracuji na tom, neboj se. Nikdo tam má strašně všechny klávesnici, jak to? Tak? Hm. Lol, tak počkej, já si nastavím ještě. Thank you.
Víš, ale to je fakt blok v podzemí jako naschvál, protože ten výhled to je takový zajímavý. A co mě napadá? Najít tu NPC vesnici. A dojít jim tam ukrát zvon. No vlastně to by mě zajímalo, jestli se přeměnila tam ta ne. Felix říkal, že jo, tak mu budu věřit, no. Jo. Jeli jsme, myslím, tímhle směrem, jo. Tímhle tím směrem, takže když teď pojedu dlouho, tak bych to měl najít. Ne, dlouho, to je chvilka. Chviličku tu pojedem. Tamhle jo, už mám tu NPC vesničku, tak se tam podíváme, jestli se tam něco změnilo. On by na ní... Určitě, tam se z budovy změnily určitě. Budovy se nezměnily. Museli. Nebo měli by se. A možná jak to bylo načetlý už z tamtoho... No, to bylo tím, že to bylo načetlý spíš. Tady není ani žádný villager asi. Je to možný. Jo, je tady. A nedealuje. Všechny, jestli to je ten obyčejný, tak to nebude dealovat. To jsou i... Tomu je hnědý. Tady jsou rozdělení. Tady jsou i kováři, ale to taky nedýval. To musí být kováři. Ty jo, hele, tady ten byl farmář. A ten dealuje. No, tak jestli má farmář s kobou, tak jo. To je dealer. A oni se dají potom upravit podle těch bloků nových, třeba kompo... Když chceš mít farmáře, tak musíš dát mít toho obyčejného nezaměstnaného a dát na něho komposter. Takhle. A mě zajímá, jo, ten zvon tady vlastně nebude, on by se musel vygenerovat už předtím. Jo. To je fajzlo. Potom to ale můžeme klidně udělat, že... Najdeme jinou vesnici. Ano, a... Nikomu tam! A potom si přitáhneme nějaký villagery.
Otevřel jsem portál do Nedru. Jdeme tam společně? Já tam jdu bez vás. Kámo, já nejdu dávat zhodu nástroj, ale ten člověk neumí číst. To s váma, počkejte. Žáno, reste. Kámo, to, já si tady rozsvícím. Hej, ten oheň tu nech, to je světlo, vole. Asi budeme mít, asi každý díl budeme mít novýho hosta. Přesně tak. Příští díl to je Ferin do tebe. Hostujeme s Ondrou. Kdo? Ferin, můj střihač. Už je to dohodnovený. Hostujeme s Ondrou. Mhm. On by tady byl i tenhle, kdyby měl čas. Kámo, jo, ale to bude hustý v každém díle. Ale před... budeme... Kámo, představ si 30. díl, vole. Tady takových lidí prostě jenom má. No tak! Počkej. Ondřej, bude ti stačit skoro 11 neopracovanýho dřeva. 11 taků? Jo. No. To nešel málo. Jsem ten dungeon. Kam? Opravdu mi chceš dát jenom 11 taků? Jo. Opravdu. Ne. Proč jsem se to ládne? Mě to jde pořád. Chybí mi dva glowstony. Teda chybí mi dva redstony, kámo. Potřebuji kamenný skody. Felixi, dva redstony. Dobře, už jdu teda hledat. Dva blbý redstony. A okay, lidi, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte hodit like, já jsem rád, že jste to video dokoukali až do konce, já se s vámi po dnešek končím, přeju vám krásný zbytek dne, mějte se hezky a čau. Čau. Čau.